večerní stát na trakce breakdance. Zajízdy ho rád. Na hovno, on tam vystával. No asi je, přímo to dotýkat. Ty jsi to říkal ještě před chvílí, ty vole. Ale ne do kamery. Tak jdem. No jedem. No jak chceš, šupino. Klidně si můžeš dát ještě pauzu. Takže zase Jarda. Ano. Panoušek. Zase Filcman, vole. Bývalý člen čekrství z Oseka. Z jakýho si bude, najděte jich víc. Taký prdel, no. A hlavně si tam líbí. To líbí, no. No. Ty klídek tam je. Tak. To je playlist, který hraje? Rozhodl jsem se, že si dáme ještě pauzu. Tak jdeme, startujeme. Ne, jeden se domá na parádní zda, je to tady jeden. No tak to mohu, pořádně. Moc si věříš. Jseš nějaký drcák? To seš ty? I'm in the house. I'm in the house. To je už má takovou žák, jo? No měl vždycky. No ale nemá tam dva, má tam jeden. Víš jo? Neměl dva, ale. Když jsi mu jeden rozbil? Já ho mám doma, víš to. Jo, ty si mohl ukrát, takže víme, kdo to vzal. A někdo má... Ne, někdo má po mobilu, to vypadl mobil. No, to ne, to zase nebyl mobil. Byl, to jsem viděl. To je dobrá písička, vole. To jsem viděl, že to bylo. Černá taková cihla to byla. No uvidíš, jak to budou pak hledat, kolem se toho breaku. Já se tuším jeden, zvíkne na jízda, jdeme. Nadá to zrychle. Na Matějské zatím ta jízda okolik 50%. Já dám 70, no. To si byl svět. No tak jdem. Nejdem. Nejdem. To, já to mám otevřit. Vole?
Já ležu. Ještě se zabije. Nehaj!